Zdravím to služitě a jsem tady zase u dalšího dílu, kde testuju virální TikToky, abyste vy nemuseli. Takže dneska tady máme připravených několik TikToků, které jdu zkusit. První z nich je How to make Wi-Fi pistons, neboli jak udělat pistony na Wi-Fi. A týpek tady položí, normálně zapojí pistony a potom to odkope. A ty písty jsou pořád roztažený, což by jako asi neměly být roztažený, když tam nic nevede. Takže to zkusit, jestli to funguje. OK, jdu to položit, položím tři písty, položím tři redstone bloky. Úplně jsem absolutně levej. Ještě další tři a teď, když je odkopu, tak by to mělo stát a ono to reálně stojí. OK. Ještě když odkopu tady to. OK, tak to reálně funguje. OK, tak tady to asi funguje. Nevím tak, čemu by to člověk potřeboval. Doslova, jakmile se ten blok resetne, tak to zase se stáhne zpátky, ale asi dobrý vědět. OK, jdem na nějaký další, který bude snad trošku zajímavější. OK, tady to není úplně TikTok hack, ale je to na TikToku a zaujalo mi to, protože tady týpek zkouší nějaký parkour a je tam napsaný haters would say it's fake a očividně tam samozřejmě cheatuje, nebo že to má nafakeovaný, že tam má položený bloky, aby to mohl přejít, ale mě ten parkour nepřijde tak těžké, takže si myslím, že tady ten parkour bych teoreticky byl schopný zvládnout, takže jdu to zkusit. Ok, ještě nebudu pokračovat, tak bych chtěl říct, že to je sponzorovaný Boostroid. Pokud nevíte, Boostroid je online cloud gaming platforma, která vám umožňuje hrát hry v prohlížeči jak na mobilu, tak na tabletu, tak na počítači. A to, co je tam skvělé, je to, že můžete hrát hry, aniž by to vyžadovalo nějaký silný počítač. Takže můžete hrát na špatném počítači jakoukoliv hru a zároveň je to dost dobrý taky, pokud máte pořád přeplněný disk a nechce se tam stahovat nějakou novou hru. Třeba já teď jdu zahrát Fortnite, protože si je tam jednou za půl roku nějaký update. Já nevím, jak to moc na Fortnite funguje. A nechce se mi to po každý stahovat, protože to je docela velká hra. Takže to, co vlastně můžete udělat, je jenom, že si to spustíte online, nevyžaduje to žádný prostor na počítači. A jediné, co to vyloženě požaduje, je, abyste měli monitor a aspoň nějaký počítač, aby to se zobrazilo na monitoru. Takže myslím, že jako skvělý. Takže pokud chcete si zahrát nebo zkusit třeba nějakou novou hru, nebo máte špatný počítač a chcete si zahrát nějakou hru, kterou váš počítač nerozjede, tak je to dobrá varianta, takže pokud chcete, tak link máte v popisku a užijte si zbytek videa. OK, recreatil jsem ten parkour z toho TikToku a jdu ho zkusit, protože pokud je tak těžký, jak se říká, tak bych musel cheatovat, takže jdem to udělat. Tady ten jump si vůbec nelíbí, musím říct. Ne. Jak tam sakra skočím? Yes, ne! OK, měl by to být připravený, jdu to zkusit. Takže teď tady udělá to, že tady jsem hodil redstony a teď už takhle zapojil tím, že dal redstone blok sem. A OK, redstone blok tam je a teď tam dám TNTčko, OK? Akorát, počkej. Když dám ve špatný čas, tak se to zapálí, ne? Musím dát takový správný čas náhodou. OK, jako... Ne! To jsem byl neskutečně blízko, to jsem fakt reálně skoro měl. OK, teď už to půjde. Yes. Dobrý. OK, tady to bude, ježišmarja, tady to je painful. Já tady nemám rozeskok, já tady nemám jak se rozeběhnout. Já nemůžu dát tady ten skok, aniž bych se rozeběhnul. Yes, dal jsem, OK, nemám bloky. A teď mám vlastně jakoby... Jak to udělám? Prostě jako vybridžovat nahoru. OK, to bylo jednoduchý. Jej, tak jsem to asi dal jsem nemožný parkour, oh my god! OK, pokus číslo 2, tam to úplně nevyšlo, a když tam dám nejdřív TNTčko, a pak když tam dám redstone, tak to dopadne úplně stejně. OK, dobrý, proč to pořád jede, já jsem tam... Halo, já nemůžu odletět, co to je? Já teď reálně mačkám mezerník, abych odletěl a nemůžu odletět. Kam tohle to je pas na člověk. Kam ten... Přič, reálně jak se dostanu pryč. Dobrý. Reálně je to nějaký TikTok hack na nějakou mašinu, ale reálně to je pas na týpka, co je v kreativu. Protože mě to tam fakt zaseklo. Zkusím ještě jednou, ale reálně já se nemůžu hýbat, když tak se to zkuste. Slyšíte můj mezerník? Dobrý, už jsem venku, ale dá to zabrat, když jsem v kreativu. OK, stroj jak chytnout člověka v kreativu, OK. Dobře, každopádně jdeme to zkusit, čas osudu, položím redstone block. A, OK.
Když se podsune ten redstone blok, tak to musím dát. Teď. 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 Yes, je to tam. Ok, dobrý. Yes, podařilo se mi to. Ok, tady to bylo trošku, tady to bylo trošku větší, než jsem říkal, ale jej, je to tady, krásný stroj, když se to takhle zastaví, tak by to mohlo vypadat dobře celkem, ne? Když to takhle jako zastavím, ne? Ne? Jakože by to mohlo být prostě nějaká reálně, prostě nějaký reálný design nějakého domu, ok. Jako asi dejme tomu, nevím. Můžu tam další nějaký další blok? Třeba další TNTčko, asi ne, co? Teď nám třeba, nevím. Ok, dobře, dáme, jdeme na další TikTok. Ale ne, ahoj kočko, zrovna mi sem přistála kočka na kolenou. Právě jsem našel ten TikTok, na který už jsem předtím reagoval a který byl absolutně příšerný. A je tady nový video, který vypadá stokrát děsivější než všechny předtím. Ne, kabel, dobrý. Pro informaci, jak je tady, jsem viděl nějaký video z dřívějška. Máš to na tom TikToku jsou nejdivnější videa, jako třeba tady to. Prostě co to je? Prostě já nechápu ten TikTok a je tady to video, který je nejdivnější věc, co jsem viděl. A je to důvod, proč TikTok nebudu nikdy používat, protože něco takovýhleho se dokáže objevit jenom na TikToku. Sakra, co to je? Jediný důvod, proč jsem tady na TikToku, je protože tady točím video, ale... Super. Já nechápu, jestli to má jako nějaký příběh, nějaký meaning, ale absolutně to nedává smysl a nevím, proč to vůbec existuje, proč se někdo dá práci s tím, aby něco takový, nebo dobře, chápu, proč dá práci, máte 14 000 lajků a asi hodně zlídnutí, ale proč to někdo lajkuje, co to je, co to má za meaning, to má jako nějaký příběh, někdo tomu rozumí, má to nějaký meaning, nebo proč tady to lidi lajkujou, já to nechápu, prosím, napište mi, proč tady to lidi lajkujou, proč to je, co je špatně s lidma. Nebo jestli se vám to líbí, jste lidi, jestli to vám to líbí, nechci vás urazit, nebo něco takového, ale napište mi, co tam je na tom tak zajímavého, protože já tady to nechápu. Každopádně, to by se mohlo všechno si to vydat, že to líbilo, každopádně teď aktuálně budu pravděpodobně streamovat na YouTube, pokud je neděle a je tak nějak zhruba ráno, nebo dopoledne, nebo odpoledne, takže se koukněte a děkuji, že jste to dokoukali až do teďka a nezapomeňte dát odběr, like a já se s vámi loučím a ahoj!